Zdravím všech Minecrafťáky, mé jméno je House, vy sledujete Minecraftbox a dneska to bude speciální mapa. Proč speciální? Není to ani odměna, nebo můžete to brát jako odměnu za 50 000 odběrů, když k tomu bude ještě vlog. Spíš to berte jako takový, našel jsem fajn mapu, bavila mě, líbila se mi, tak jsem si řekl, že se s vámi o ní podělím. A je to tu. Jak všichni vidíte, pokud nejste slepí a hluchí, tak je to Pac-Man. A já si myslím, že Pac-Mana rozhodně není potřeba připomínat, protože kdo by nehrál Pac-Mana, jako by nežil, takže doufám, že na toto se nekouká nikdo, kdo by neznal nebo nehrál někdy Pac-Mana. Pokud přece jenom, tak vám to připomenu. Pac-Man je vlastně tady to žluté vykouslé kolečko, přijde mi to jako vykouslý citron, musí sbírat takové žluté tečky a pokud mu jdou tady ty duchové, kterým se musí vyhnout. Tady je to samozřejmě postaveno v našem Minecraft stylu a připomenu, že pro stavu a pro funkčnost nejsou použity žádné módy, takže v pohodě můžete jenom zapnout Minecraft, dát tam tuhle mapu a hrát, nepotřebujete žádné módy. Jen připomenu, že stejně jako autor jsem použil texture pack od diska, ale co je zajímavé, tak ačkoliv se to může zdát, tak tato mapa není od diska, je disko je samozřejmě takový slavnější týpek, co staví takovýhle mapy. A proč tady mám skeletona, pane bože, sakra, já nechci skeletona, proč tady mám skeletona, ten tady určitě neměl být, tak se ho zbavíme. Zbavíme se skeletona, je to tím, že byla noc, já nevím, jestli tu noc mám mít nebo ne, protože nech mě, Ježíši Maria, blbečku, já chci hrát tuhle mapu, pane bože, Zabít skeletu na holou rukou není zajímavé. No, dáme si den, tím nic neskazíme, sice jsme použili tu mini items, ale tady nejsme v Let's Play. OK, tady ty itemy nepotřebujeme, takže ty hodíme sem do lávy a už, jak už vím, tak tam láva je na to určená. A přečteme si nějaký základní pravidla, takže vidíte, v Pac-Manu mi autor, který, jak jsem říkal, není disco, ale je to nějaký týpek s názvem Sumisukio, zřejmě Japonec. Pravidla jsou naprosto jednoduchá, značneme start, jo, značíme tlačítko na coin, když redstone točka svítí jako zapnutá, tak je systém připraven, pak značneme start a počkáme, než spadnou orby a dveře se otevřou. A když se spawnou zombíci, tak máme 5 minut na to, aby jsme sebrali všechny ty orby a vyhnuli se zomboním. A v každém rohu jsou nějaký boostry a to nám přeje hodně štěstí. Jak vidíte, mapa je zřejmě pro víc lidí, protože tady jsou postele a truhly. My teda nic nemáme, takže truhly nepotřebujeme. Možná tu menej, ten bychom si už mohli zavřít, snad už ho potřebovat nebudeme. A tady je stupínek takhle pro diváky, který tady teda nemáme, vy jste diváci, takže musíte se sem stoupnout. Jak vidíte, vypadá to takto, to ještě uvidíme zevnitř. No a nám už nezbývá nic, jenom už se vrhnout do hry a užít si hru. Takže, co my chceme a potřebujeme? My tam umístíme, teda my si teda, já jsem to předtím zkoušel, a musíte mít zapnutou jakoby páčku, aby se vám tam pak spavnili ty zomboni, protože když si nevyberete ani jeden level, což teda nebylo napsáno v pravidlech, já jsem to zkoumal, a když si nevyberete ani jeden level, tak se vám tam ty zombíci nespavnou a přece jenom bez zombínku Pac-Man, to není Pac-Man, takže dobrý. Tady dáme teda coin in, což teda jako kdyby to byl automat, aby jsme tam hodili penízek, ale tady jenom zmášneme tlačítko. Počkáme, než se torčka rozsvítí a možná už to můžeme odstartovat, takže start, zomboni by se už konečně měli spawnout, světýlka kolem nám blikaj, zařízení zřejmě pracuje a už by to mělo být za chvilku, takže pojď, já už na to chci. Jo, už nám padají orby, super, a my jdeme do akce, vidíte, místo tedy orbů nám padají takové to, jsou taky ty zlatý, já tomu říkám nuggetky, já nevím, jak to přesně pojmenovat, ale ono to má nějaký název, ale jdou mi po krku skeletoni, jau, vajs. Ale jak vidíte, je to šikovně uděláno, takže opravdu bez módů vy sbíráte tady ty nuggetky, vlastně přitom šlapete na pressure platey a tím jakoby vypínáte ty body pod tím, takže určitě je potřeba asi chodit po těch pressure platech a nechodit třeba, jo, diamantový meč, ten se mi hodí, je potřeba chodit po těch pressure platech a nevyhejbat se tomu, ale jinak si to myslím, že funkčnost naprosto bezchybná, takže, hele, počkejte, tam jo, tam jsou ty červené dveře, kam potom vlezeme. No a teď se teda pokoušíme tady takhle sebrat všechny ty orby, jo, super, lektvary sice nevím na co jsou, ale zřejmě se nám budou hodit, takže rychle se vydáme, je dlouhá, černá, dlouhá cesta, takže tady si nazbíráme orbu, vidíte, že ty orby mi krásně přibývají, takže to rozhodně není problém, sebereme, wow, tady zombodně už zjevně jsou pryč, takže jo, hele, a teď, jo, super, mě zajímalo, jestli teď na to půjde šláfnout, ne, tak ono to je nějakým, zřejmě, ty obvody pod tím musí být zřejmě šílen. Ale jak vidíte, už jsme to teda obešli, takže teď už bychom se měli vrátit a sbírat ty orby, nebo já tomu říkám orby, ono to jsou ty nuggetky, nebo jak to jmenuje, ale musíme je takhle pozbírat všechny. Takže wow, skeleto nám jde po krku, takže připravíme si meč.
A pokusíme se to tady vyzbírat, protože samozřejmě pokud znáte Pac-Mana, nebo to musíte znát prostě, ale tak tam taky, že jo, jste vždycky mysleli takhle různě obíhat ty cestička, a vyhýbat se těm jakoby duchům, že jo, tady je to snažší o to, že ty duchy můžete zabít, že když máte zrovna diamantový meč, nevím, jestli to byla jakoby náhoda, vím, že možná mám takový pocit, že z těch dispenzů, co mačkáte, vám to padá náhodně, ale je to pěkně udělaný, takže ještě se mi líbí, jak vlastně tady, že musíte mít samozřejmě Minecraft 1.2.5, abyste tady měli ty redstone lampy. Je to šikovně udělané, že pak víte, kde už jste byli, kde ne, že vám to tam takhle svítí a nesvítí. Tady to teda nesvítí. A kam se podělili všechny znovu? To už se despawnuli? No, to nevadí, já myslím, že... Wow, super, počkej, takže tady to sebereme. A je, stejně jako v Pac-Manu byla ta výhoda, že jste vlastně celou tu mapu viděli ze zhora. Což se určitě hodilo, že jo, protože tady jakoby člověk si musí udržovat přehled a orientační smysl, aby věděl, kde už byl a kde ne. Mě by zajímalo, kam se podělili ty zomboni, jestli se fakt despawnuli. No, jejich problém, my jsme nechali spawnout, takže už jsme se jich zřejmě zbavili, takže to tu rozbíráme. Samozřejmě je to první level, takže mně se na této mapě hodně líbí, že pak si můžete nastavit i levely a tak podobně. Hele, už to bliká, nebo jsem to sebral všechno? Já vím, že ono to má pak nějak blik. A jo, už to bliká, mám taky pocit. Nebo nebliká? Jo, super. Super, a my jsme, wow, takže první kolo je za námi. A to se mi moc líbilo, počkat, co je tady? Heal, speed. Aha. Wow, a ono to tu padá všude? Ne, ono mě to? Kde ty lahvičky padají? Huhu. Takže jdeme. A vlastně teď už vlastně doběhneme zpátky na ten start. Wow, ale tyjo, hele, co tady furt bouchá? Mě ty lahvičky padají asi ze spoda, ne? Nebo kde oni padají? Každopádně je blbý, že teď jakoby mám hlad, že nevím, co budu dělat, kdybych to hrál znova, jestli mi pak ten hlad jakoby nebude chybět, což by mě teda docela zajímalo, ale jakože asi Hunger Potiony asi nejsou, ne? Nebo jo? Mám taky pocit, že ne? No ale super, tak jsme, první kolo je za námi. Teď vlastně si můžeme ukázat, takže dáme teda restart. Stane se něco? Stane se něco? Jo, zase slyším někde praskat nějaký slovo, to znamená, že se někdy vylejvají lektvary. No, ale tak samozřejmě už další kolo už nebudeme, to už je jen a jen na vás, jestli si ho chcete zkusit nebo ne. Samozřejmě po každém kole tady musíte vyházet všechny ty itemy. A pak už stačí jenom zmáčknout druhou páčku. A furt to tady nebouchá, jo. Takže musíme počkat, jestli to restartuje, ta torčka tuším, pak zhasne, vy zase uděláte ten stejný postup. Takže abych zhodnotil tuhle mapu, mně se strašně líbí. Můžeme se podívat ještě i tady dolů, tam se mi strašně líbí, že přiznejme si to ve spoustě těchto mapách, člověk, když to dohraje, tak prostě jenom zapne kreativ a probourá se skrz první zeď a jde se podívat na to, jak to vypadá pod mapou. Tady se mi naprosto nejvíc na tom líbí to, že opravdu takhle přímo z toho startu máte schůdky a dveře k tomu. Takže tady už vám stačí jenom zapnout kreativ, nemusíte nic ničit a můžete se takhle krásně podívat pod celou mapou. Vidíte, že je to ačkoliv dřív jsem, ale ano, přesně tak, Redstone trošku nám to tu laguje. Každopádně tu tahle snad cedul i s popiskem, ne? Game on off, wow. Takže tu máme občasné popisky. Ve finále musím fakt říct, že mi tahle mapa mile překvapila. Přece jenom hlavně o tu myšlenku. A ta se myslím autorovi velice povedla a samotné provedení je naprosto úžasné. A samozřejmě, hej, ale já se nemůžu dostat zpátky. Já tam chci. Dobrá, použijeme kreativ. Tady. Jsme tam, nejsme. Ještě kousek nahoru. Dobrá. Takže samotná myšlenka a provedení je naprosto fantastické. Líbí se mi, jak je to prostě resetovatelný. Můžete si svolit i ty vlny těch zombíků a tak podobně. To se mi opravdu líbí. A určitě téhle mapě dávám velký palec nahoru. Takže určitě doporučuji zkoušet. Odkaz na TechShop, kde celou tuhle mapu budeme mít v popisku videa. Určitě do komentářů nezapomeňte napsat, jak se vám mapa líbila, jak jste hráli a kam až jste se dostali. Určitě, pokud se vám video líbilo, tak se zatlačit like a nezapomeňte odbírat. Mě bylo chtěl vám tuto mapu ukázat, těším se na vás u dalších videí a samozřejmě díky za podporu, takže se mějte, čau čau.